Dobrý den, děti, hezky se pozdravíme. Dobrý den. To jsem opravdu moc ráda, že vás všechny vidím. Máte dobrou náladu? No, jo, tak řeknu ano. No, výborně. Ale počkejte, neviděli jste tu někde našeho pana krále? Ne. On totiž dnes ráno odjel na lov a ještě se mi nevrátil a já, královna Sofie, mám pro mého muže radostnou novinu. Narodilo se nám děťátko, ano, narodilo se nám miminko. Já, královna Sofie, při této krásné příležitosti budu pořádat veliký ples. Už se nám sjíždějí hrabata a knížata z celého království. No ale teď budu potřebovat své oblíbené dvorní dámy. Tak děvčátka, kdo mi zahraje dvorní dámy? Kdo umí krásně tančit? Tak, půjdeš ke mně? Uděláš mi dvorní dámu? No a ještě někdo? Pojď, tak pojď, nech tam to strašidlo. Pojď nahoru. No, výborně, hezky si stoupni tady na druhou stranu. No, mé dvorní dámy, umíte tančit, že? Takže dáme ručičky nahoru a dolů. Nahoru a dolů. A točíme se dokola, do kolečka, hezky a úklona. A ještě jednou nahoru, dolů. Nahoru a dolů. A ještě jednou do kolečka, dokola, do kolečka, dokola. A krásná úklona. A do kolečka, dokola, dokola, do kolečka. A úklona. A už přichází nám král. Mám milá, královno rozmilá. Hezky tančíme. Vždycky se mi nesmírně líbila. Nožičkou. Ty jsi tak krásná, jako z růže květ. Hezky otočka. Celý svět mi může závidět. Ty jsi tak krásná, jako z růže květ. Tančíme, dámy. Celý svět mi může závidět. A dáme ručičky nahoru a dolů. Nahoru a dolů. A hezky kolečko. A ještě jednou ručičky nahoru a dolů. Nahoru a výborně. Jsi moudrý, rozumný a zkušený. Ty vládneš v našem království. Hezky si chytíme sukínku. Spravedlivě a s radostí. Ty vládneš v našem království. Spravedlivě a s radostí. A teďka na špičky, ručičky nahoru, nahoru, dolů. A točíme, točíme, krásná otočka, ručičky nahoru a dolů. A otočka a poslední úklona. No výborně, zatleskejte našim dvorním dámám. A nyní huš, huš, běžte si hezky do svých pokojíčků malovat nehty. Jejejej. Víme, kdo to tak křičí? To je to naše miminko. Máte doma taky takové malé miminko? Měla. Já vám tu naši holku ukážu. No tak. To je křiku, to je křiku. Asi lezou zoubky. No, anebo... Nebudeme o tom radši mluvit. Milá, krásná královno, já bych si přál,
aby se ta naše princezna jmenovala Růženka. Růženka, to je vyloučeno. Růženka musela 100 let spát, než přišel princ, aby ji zachránil krásným polibkem. Ne, tak to ne. No dobře, tak bych si přál, aby se jmenovala Sněhurka. Sněhurka, tak to je absolutně vyloučeno. Sněhurka přeci měla černé vlasy. A tohle? To je blondýna. No, to je jasné. No, ale počkejte, já už vím, jak se bude jmenovat ta naše krásná princeznička. Bude se jmenovat Zpěvanka. No to proto, že si tady u nás v našem království všichni pěkně zpíváme. Umíte zpívat? Ano. No to doufám, já jsem to tady slyšela. Některé děti krásně notovaly. No ale teď budu potřebovat krásnou moji hodnou chůvičku. Víte, děti, co dělá chůvička? Ne. Nevíte? Tak řekni, co? Chůvička se stará o miminko. Chůvička hezky houpe miminko a stará se o něj. Pomůžete mi zahrát chůvičku, děvčátka tam vzadu? Vy jste takový šikovný. Pojďte jedna sem. Pojď ty. Tak, ano, pojď sem. Potřebujeme nějakou zodpovědnou dušičku. No, pojď. Tak, jak pak se jmenuješ? Laura. Laurinko, já mám pro tebe takový úkol, víš, pojď sem. Totiž ta naše holka musí trošku spinkat a já bych potřebovala, aby si hezky takhle pohoupala, ale aby děti všechny viděli i tam vzadu tu naši krásnou princeznu, tak ji poneseš až tam úplně dozadu ukázat tu naši krásnou princeznu, ale pomalinku, a vrátíš se pak zase hezky ke mně. Takže pomalu a opatrně, pomalu. Hajej, ninej, děťátko, jako malé koťátko, spinkej, zavři očička, zpívá tvoje matička. Ve dne si můžeš hrát a celý den zpívat. V noci však musíš spát a všichni vememe miminko, až ráno můžeš vstát. Dnes si můžeš hrát, tady ukaž miminko, a celý den zpívat. V noci však musíš spát, až ráno můžeš vstát. Tak pojď hezky zpátky. Tak pojď ke mně, Lauro. Děkuji. Zatleskáme Lauře. Ukloň se a běž si hezky sednout. No a za několik let z toho našeho malého miminka vyrostla opravdová princezna. Princezna Zpěvanka. Čau, ahoj. Ahoj! No teda vy jste vykulený v sobotu odpoledne. Totiž já vám něco řeknu. U nás na zámku všichni lidé pilně pracují a u práce si pěkně zpívají, jako třeba náš pan mlynář. Ten zpívá tak hlasitě, že jeho slyšet až k nám nahoru na zámek. Tak já pozvu toho našeho pana mlynáře sem k nám a on nám zaspívá tu svoji písničku. Co vy na to? Jo.
Ano. No ale teď budu potřebovat zase někoho tady z vás, kdo mi zahraje pana mlynáře. Zahraješ? Tak pojď k nám. Tak, jak pak se jmenuješ? Ája, no to je krásné jméno, Ája. Tak, a víme, ale pozor, víme, co dělá pan mlynář. Víš, co dělá pan mlynář? Co dělá, řekni. Mele mouku. Počkej, obě ručičky dej dopředu. Ne, dej obě tak, jako pan doktor, ale teď nám zahraješ pana mlynáře. No, takže to je Ája. Hele, Ájo, takže pan mlynář mele mouku a víš kde? Co? Ve mlýně, ano, ano. Mlynář mele mouku ve mlýně. A já vás teď naučím tu jeho písničku a hezky opakujte všichni se mnou. Ve mlýně to klape, klapy, klapy, klap. No, ve mlýně to klape, klapy, klapy, klap. Ve mlýně to klape a já jsem velký chlap. Melu, melu obilí, budu hotov za chvíli. Melu, melu obilí, zpívejte si taky vy. No, ale nic jsem neslyšela. Ha. No, nevadí. Klepeme rukama, jako ve mlýně. Veliký rachot, ručičky, ukaž, Ájo. Ve mlýně to klape, klapy, klapy, klap. Ve mlýně to klape a já jsem velký chlap. Ve mlýně to klape, klapy, klapy, klap. Ve mlýně to klape a já jsem velký chlap. Melu, melu obilí, budu hotov za chvíli. Melu, melu obilí, zpívejte si taky vy. Melu, melu obilí, budu hotov za chvíli. Melu, melu obilí, zpívejte si taky vy. No teďka to znáte, ten text. Tak já doufám, že hezky budeme všichni hlasitě zpívat, ano? Tak ručičky a jedem. Ve mlýně to klape, klapy, klapy, klap. Ve mlýně to klape a já jsem velký chlap. A ještě ve mlýně to klape, klapy, klapy, klap. Ve mlýně to klape a já jsem velký chlap. Melu, melu obilí, budu hotov za chvíli. Melu, melu obilí, zpívejte si taky vy. Melu, melu obilí, budu hotov za chvíli. Melu, melu obilí, zpívejte si taky vy. Tak, pan mlynář prodá tu svoji mouku panu pekaři. A protože tady máme málo kluků, tak bych prosila nějaké děvče, které mi tu našeho pana pekaře zahraje. Tak holky, která z vás půjde dopředu k nám? Třeba ty. Půjdeš k nám? Tak pojď k nám. Takže máme tu paní pekařku. A víš, co peče pekařka? Co všechno peče? Co třeba? No taky, co ještě? Dej obě ručičky. Obě. Co ještě peče paní pekařka? V pekárně, když jdete s maminkou nakupovat, co tam kupujete? Třeba. Například. Chleba, vidíš to? Chleba, co ještě? Co? Housky a rohlíky, ne? Co? Že jo? No, takže my dáme hezky ruce v bok a jo, a jedem. Peču, peču chleba, každému je třeba. Peču velké bochníky pro tesaře a sedníky. Housky, chleba, rohlíky, výběr tu mám veliký. Pecen chleba, každému je třeba. K snídani jen jeden, krajíc třeba s medem.
dejte pecen chleba, každému je třeba snídaní jen jeden, krajíc třeba s medem. Tak, a pan pekař prodá ty svoje housky a rohlíky třeba panu instalatérovi, nebo panu řezníkovi, a nebo taky panu kováři. Tak, kluci tady moc nejsou. Holky, která z vás mi tu pomůže zahrát pana kováře? Půjdeš k nám? Pojď k nám, ať máme hezkou pohádku. Tak, pojď ke mně. Tak pojď. Máme tu paní kovářku, protože i ženský do toho umějí pěkně dát. Jsi tady s mámou nebo sama? Sama. Sama, vidíš to, no vidíš to. Tak, pozor. Počkej, víš co? Hele, sundej si to, tuhle tu bundu, jo? Tak. Ono to je moc. Tak, necháme to tady. Snad ti to bude. No, to je na menší děti, víš, ale když tady žádný nejsou, tak. Tak, vidíš to. Aha, hele, a jak se jmenuješ? Josefína. Josefína. Hele, Josefínko, víš, prosím tě, co všechno vyrábí pan kovář? Třeba podkovy pro koně, nebo meče, nebo třeba brnění, viď? Tak vememe každý velké kladivo. Máme kladivo a máme velkou kovadlinu a koveme pořádně všichni. A jedu. Hezky, Josefino, jedem. Dělám rámus, když kladivem biju. Kovadlinu. Dělám rámus, když kladivem biju. O kovadlinu. Kovu koně vraný pro sedláky i pány. Kovu koně vraný pro sedláky i pány. No jenomže počkejte, pan kovář v neděli hraje v jedné rockové skupině na kytaru. Umíte hrát na kytaru? Tak jednu ruku nahoru a druhou hrajeme, pořádně to rozjedem. Josefino, jedu, pořádně, rozhejbej to, hop. Hrajem divadlo, pořádně. Dělám rámus, když kladivem biju. O kovadlinu. Dělám rámus, když kladivem biju. O kovadlinu. Kovu koně vraný pro sedláky i pány. Kovu koně vraný pro sedláky i pány. No ale víte, co dělají dospěláci na koncertě? Víš to, Josefino? Zakřičí. Umíš křičet? Tak zavoláme všichni, je, pořádně, rozepříčíme se, je, a solo, hraj. No ale teď pozor na to. Já mám hlad. Je tu někde nějaký kuchař nebo kuchařka? Holky, kluci, kdo nám zahraje kuchaře? Vy tam vzadu, holky? Jo, zahraješ nám? Pojď sem, pojď k nám.
Tak, hele, co nám uvaříš? Co dneska vařila máma k obědu? Co jste měli? Kuřecí rolky. Bylo to dobrý? Bylo, viď, určitě. Kolik z toho snědla? Hodně? Přidávala sis? Ne. Ne, stačilo ti. No, počkej, hele, takže, jak se jmenuješ? Kristýnko. Já mám tady pro tebe teda to, abys mohla vařit. A kdo má chuť a náladu, tak si stoupne a bude s náma tancovat kuchařský rock'n'roll. A jedem, kloutíme se jako žížaly, Josefino, jedem. Hrnce, nože, vařečky, lžíce, misky, vidličky, pokličky a talíře, mám plno práce k nevíře. Strouhám, vařím, peču, smažím, doufám, že se neopářím. Strouhám, vařím, peču, smažím, doufám, že se neopářím. A nožičky taky. Nohy, rock'n'roll, zadečkem. Hrnce, nože, vařečky, žíce, misky, vidličky, pokličky a talíře, mám plno práce k nevíře. Já mám různé recepty na špagety a krevety, špenát, brambor, uzené, chutná moc dobře, ne, že ne. Já mám různé recepty na špagety a krevety, špenát, brambor, uzené, chutná moc dobře, ne, že ne. Vám pořádně zatleskáme, ukloníme se a ještě jednou, no výborně, tady máte svoje věci a nazdar, běžte si hezky sednout. Teda to byla legrace, taťko, to se mi moc líbilo. Víš co, já bych chtěla být ta nejslavnější zpěvačka na celém světě. No tak. To není vůbec žádný problém, zpěvánko, protože já jsem ti pozval toho nejslavnějšího učitele zpěvu. Pozval jsem k nám maestra Piano. Dobrý den. Dobrý den, krásní a milí hosté, vážená princezno. Velice se klaním k službám. Já jsem maestro Piano a přišel jsem vám něco povědět o hudbě. Opakujte všichni po mně. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, si, la, so, fa, mi, re, do. Jej, to bylo legrační. Co to je? To je nějaké zaklínadlo nebo co? No dovolte, princezno. Jaké pak zaklínadlo? To jsou přece notičky. A podle těch notiček poznáme všechny písničky na celém světě. Můžeme zpívat písničky smutné i veselé. Melodie, při kterých malé děti jančí, a písně, při kterých dospělí lidé tančí. A tak tedy, vážení a milí, opakujte po mně. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Velevážená, usaďte se u nás, jsme rádi, že vás tu máme. Posaďte se někde, vítáme vás. A nyní se tu tedy všichni pěkně rozespíváme. Pozor, opakujte po mně. La, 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 la.
No to je slabý. To je slabota. No, dobře. Tak teďka tohle. Laliluli, lalilula. To je materiál, to je materiál. Ha, pozor, soustřeďte se, panstvo, prosím. Lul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  Dobře, poslední pokus. Štrůdl. Teda, vy neumíte zpívat? No tak já, že tě neslyším. Tak ještě jednou, ale pozor, a teď ale všichni, prosím vás, soustřeďte se, nebo dostanu nějaký... Tak pozor. Omaha. No nevadí, nevadí. Tak já vám tedy zaspívám píseň nás všech učitelů zpěvu. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, naučím vás, jak je libo zpívat jako slavíček. Mám tu plno notiček. Zpívej, zpívej se mnou, ještě, ještě jednou. Zpívej jako slavíček, mám tu plno notiček. Vezmi notu druhou, třetí, zpívají už všechny děti. Vezmi notu pátou, zpívá máma s tátou. Vezmi notu druhou, třetí, zpívají už všechny děti. Vezmi notu... Je, co se děje? Maestro, maestro, proč nespíváte dál? Krásná princezno, já když otevřu pusu, tak nevyjde vůbec žádný tón. No počkej, tak to asi děláš špatně. Já ti to ukážu. Podívej. Je, opravdu, opravdu to nějak nejde. Ještě jednou to zkusím. Teda, to je asi nějaký problém. Totiž, teda ale, taťko, já to tak nenechám. Já půjdu do světa. Půjdu do světa a určitě přijdu na to, co se vlastně stalo. Protože já si chci zpívat. Běž. Běž, zpěvánko. Běž, ale prosím, brzy se mi vrať. Teda, já jdu, ale teda ta cesta je daleká a trnitá. Kam já jsem to vůbec došla? Je tady sedí nějaká babička na mezi, tak já se jí zeptám, kam jsem to došla. Ach, krásná princezno, došla jsi až k nám, do království houslového klíče. Ale víš, u nás se stala strašlivá, strašlivá věc. My jsme tu měli krásného prince, ale přiletěla k nám zlá čarodějnice z říše Ticha a chtěla si vzít toho našeho prince za muže, jenomže ona byla strašně ošklivá a měla takovou bradavici. No, a tak ona se mu nelíbila. A nechtěl si ji vzít za ženu? A tím pádem se stalo co? Začaroval celé naše království. Nikdo si nemůže zpívat. A princ teď sedí ve věži. Tedy babičko, ale to je přeci strašné. No ano, to je prostě hrozné. No ale přeci někdo mi musí poradit, jak bych to kouzlo nějak zlomila. Babičko, neznáte někoho? No ano,
náhodou mám jednu takovou známost. Je to pan dirigent. A ten bydlí tamhle za lesem a ten ti možná poradí. Ach, tak já jdu. Jeminkote. Sotva se vydám na cestu, začne pršet. Nemáte deštník? Ne. Totiž, když já zmoknu, tak vypadám jako zmoklá slepice. A to se mi vůbec nelíbí. Je. Počkejte, tady je nějaká barabizna, nějaký starý domeček, tak já zavolám. Pane, haló, pane dirigente, jste doma? Nic. Tak já zabouchám na dveře. Nic. Asi neslyší. Je, pomoc. Je, už někdo jde. Jasný. Ale co to tady boucháte do dveří? Kdo to byl? Aha. Leží tam nějaká skolená. Haló, princezno, co se tady děje? Co to má být? Je, promiňte, já jsem z toho zděšení úplně tady spadla. Helejte totiž takhle. Vážený pane dirigente, já mám problém. No to vidím. No ne, počkejte. Hele, děti, řekněte mu, co se tady stalo. Tak co? Co se stalo? No? A ještě něco? To je všecko, jo? No ale počkejte, hele. No, čarodějnice, jasně. Hele, ale počkejte, vy umíte zpívat? A jste kamarádi tady princezny? Jste její kamarádi? Řekni, že jo, řekni, že jo. Co? Jo. No tady není slyšet. Jo. No zřvát nemusíš. No tak dobře, tak to je fajn. Protože totiž takhle, děti, jak my víme, princezna má problém. To je prostě vidět. A já bych vás teda prosil, abychom tedy to kouzlo nějak zlomili. Rozumíte? Ještě mě pořád rozumíte. Abyste totiž tady vy něco krásného zaspívali. Jo? Zpívání. Vy umíte zpívat. Já jsem to tady už slyšel. Takže počkejte, já to odpočítám. Pozor, ticho, sousedíme se. Všichni spolupracujeme, jo? Jeden za všechny, všichni za jednoho, to se naučte. Je to jasný? Tak, pozor. Jakou píseň ale? Skákal pes, výborně, krásný. Hele, ty budeš jednou tady to starostou, viď? Jasně, tak, pozor. Odpočítám, ale zpíváme hlasitě. Všichni společně. A prostě pořádně. Je to jasný? Jo. Tak. Raz, dva, tři. Skákal pes přes oves, přes zelenou louku, šel za ním myslivec, pero na klobouku. Pejsku hurá, to dělá, že tak bez srdce. No teda, člověk by neřekl, vy jste to zvládli. No, co to slyšíme? Ptáčky slyšíme, no vidíte to? Je, a jaký nástroj teď slyšíme? Poznáme to?
to jsou... Ty přijdou. Tohle to jsou flétničky a teď přijdou housle, tak si je ukážeme. Všichni hrajeme na housle, hezky. Děti, to vám opravdu moc děkuju, jenomže počkejte. Tady má být někde nějaký princ, co? Viděli jste toho? Viděli jste ho? No já taky ne. Ve věži. Tak víte co? Budeme volat princi, princi, princ. Ale hlasitě. Ještě, ještě, aby slyšel. Ach, standing ovation, ještě než vejdu na scénu, to je krásný, děkuju, děkuju vám. Krásná, krásná krasavice nevídaná, já jsem princ Amadeus. Je, teda ty jsi fešák, já jsem princezna zpěvanka. Ach, tak to ty jsi zachránila naše celé království. To jsem byla já. Je, hele, princi, umíš zpívat? No, daval, princezna. No tak schválně, ukaž. Ha, samozřejmě, že umím zpívat, ale když já zpívám, tak všichni tančí, takže pojďte sem ke mně, tady, ty, pojď ke mně nahoru, ty taky. A kdo ještě umí tancovat? Tak a jedem. Ruka nahoru, pojď taky, pojď. A tancujeme pořádně. A jedem, rozjedem to. Ta naše písnička je jenom kratička, zpívám ji každý den. S úsměvem na líčku, zpívej si písničku, zpívej si celý den. Nebude to stačit, rozjeď to, když se budeš mračit, hezky se usmívej, s námi si zaspívej, hezky se usmívej, s námi si zaspívej. A točíme dokola. Výborně, výborně, ano. Ta naše písnička je jenom kratička, zpívám ji každý den. S úsměvem na líčku, zpívej si písničku, zpívej si celý den. Nebude to stačit, když se budeš mračit, hezky se usmívej. Zaspívej, hezky se usmívej, s námi si zaspívej. A ruce nahoru a máváme. Tak si sedněte. Tedy, princi, víš, co mě napadlo? Já tě vezmu k nám domů, k nám, do našeho království Harmonie. Půjdeš se mnou, se maminkou a za tatínkem? No, krásná zpěvanko, velmi, velmi rád. Taťko, taťko, pojď sem. Ach, zpěvanko, ty se svrátila. No a podívej, podívej, koho jsem přivedla.
Dobrý den. Dobrý den, vážená výsosti. Dovolte, abych se představil. Jsem princ Amadeus a přišel jsem vás požádat o ruku vaší dcery. Teda fakt, jo? No ano, ano. Princezno, já jsem se do tebe tak trošku asi zamiloval. Ne, fakt, holky, on si mě chce vzít, co mám dělat? Mám si ho vzít? Co? Tak jo, nebo jo, nebo jo? Jo? Tak budeme mít svatbu? Tak bude svatba. No ale potřebujeme družičky. Pojďte všechna děvčátka sem ke mně, abychom měli družičky. Kdo chce dělat družičku, půjde hezky ke mně. Protože na svatbě samozřejmě jsou potřeba družičky. Tak pojďte za mnou. Vážení a milí přátelé, milí hosté, nyní se zeptáme prince Amadea, jestli si vezme zde přítomnou krásnou princeznu zpěvanku za ženu. Ano. No a krásná princezno zpěvanko, vezmeš si zde přítomného prince Amadea za muže? Je holky, co mám říct? Co? Ano, tak ano. No a nyní si může náš manželský pár dát svůj první manželský polibek. Je, já se stydím. Hele, mám mu dát pusinku? Určitě? A nebolí to? Jak to víte? Vy už se líbáte? No tak jak to můžete vědět? Ty se líbáš. A hele, a bolí to? Nebolí? Tak dobře. Tak, je, ta byla sladká, to byla ta nejsladší pusa na celém světě. No tak výborně. Tak víte co, budeme teď krásně oslavovat. Půjdeme všichni takhle domů. Pojďte se mnou a uděláme hada a všichni se přidejte za nás. Pojď, uděláme hada. Na hradě se slavilo, jedlo pilo, tančilo, svatba byla veliká, upekli i čuníka. Ten, kdo si zpívá a je na světě rád, je náš kamarád. Ten, kdo si zpívá a je na světě rád, je náš kamarád. Bavili, písničky si zpívali, sedět to se nedělá, když hraje naše kapela. Ten, kdo si zpívá a je na světě rád, je náš kamarád. Ten, kdo si zpívá a je na světě rád, je náš kamarád. Bavili, písničky si zpívali, sedět to se nedělá, když hraje naše kapela. Ten, kdo si zpívá a je na světě rád, je náš kamarád. Ten, kdo si zpívá a je na světě rád, je náš kamarád. A sedněte si hezky.
Tak pozor, pozor, když zvonec zvoní, byla tu pohádka, no a je po ní. A takže nyní se budou loučit naši herci, ale vy budete samozřejmě co? Tleskat jako na divadle. Tleskáme hodně. Takže zatleskáme princi Amadeovi a hodně, hodně mu zatleskáme a zavoláme bravo! Pořádně, ano, ano, ano. Taky máme tady princeznu zpěvanku, bravo! Pořádně zatleskáme, pořádně. Taky tu byl pan král, klaní se, zatleskáme pořádně, hezky, výborně. Takže naše kompani se velice, velice loučí. Mějte se krásně, naschledanou!